Pěkný večer z Olomouce, z haly Čajkaréna, kde v dnešní domácí premiéře v novém ročníku Alpe Adria Cupu přivítají basketbalisté BK Redstone Olomoucko-Slovinský KD Illyrie. V Čajkaréně budou mít domácí soupeři co oplácet. Před rokem ve vzájemném souboji prohráli v Olomouci 69-78 a přišli o šanci postoupit do vyřazovací části soutěže. Illyrie vstoupila do letošního ročníku Alpe Adria Cupu porážkou na půdě Vídně 102-113. S favoritem držela dlouho krok, po třech čtvrtinách byl dokonce stav vyrovnaný, až pak se vídeňský celek dokázal prosadit. Nejlepším střelcem slovinského celku byl Sergej Mačura, autor 24 bodů, další tahou týmu Luka Kureš rozdal 11 asistencí. Domácí v prvním zápase hostovali v rumunském Temešváru a prohráli 76-85. Pojďme se podívat na sestavy. Hostující Illyrie vede Tipe Modrič a ten složil pro dnešní den tuto sestavu. Dvojitá nula, Nemanja Štěkič se čtyřkou, Tadej Ferme, pětku málo v Roztrnat, šestku Mark Padjen, sedmičku Anej Orel, osmičku Žiga Gorišek, 12 Sergej Mačura, 14 Matičku Mikuč, 16 Mirko Mualič, 19 Erik Ustin, 35 má Luka Kureš a 44 Luka Barišič. Domácí jdou do zápasu v této sestavě pod vedením Andyho Hipšera. 0 Amin Adamu, Vojta 0 Adrio Bailey, 1 Dabry McBrayer, 2 Tomáš Tkadlec, 7 Roger Hemphill, 12 Markus Shaver, 12 David Škranc, 13 Jan Grbolenský, 22 Dominik Žák, 30 Erik Lepač a 44 Lukáš Fešter. Oba dva týmy už máme na palubovce. Základní sestavy Illyrie, Štěkič, Ferme, Orel, Mačura, Kureč. Domácí sestava, je to Markus Shaver, Bailey, Adamu, David Kranz a Dabry McBrayer s číslem 1. Ani bylo zahájeno. Domácí v prvním útoku. A je tady hned první koš. Bailey trefuje za 3. Domácí vedou. Luka Kureč ukázal rychlé nohy, rychlý protiútok. Také první koš má za sebou hostující Illyrie. Je dobrá obrana domácí. Nedorozumění hostujícího útoku. Štěkič si nerozuměl se svým spoluhráčem. Další příležitost pro domácí tým. Bailey u míče. McBrayer volí samostatnou akci. Upravuje na 5-2. Všem domácí v obraně zaspali. Hned dva
osamocení hráči Illyrie se ocitli pod košem a měli snadnou práci. Ale to byl BK Redstone. Je tady první faul, už neplatí. Domáci budou rozehrávat. Shaver. Dal si Baileyho, dal McBrierovi. Nakonec je z toho střela Davida Škrance. Vyplouzla z obroučky. Domáci stále vedou 5-4. Nepřestaná střela Kureče, kterou doskočil David Kranz. A samostatná akce Markuse Shavera, který si to namířil ke koši nejkratší možnou trasou. A teď další ztráta hostů. Bailey. 9-4. Domáci zatím dobře brání, to je základ. Poté navíc volí poměrně těžké střely. Kvůli tomu Olomoucko vede. A teď to byl přešlap. Ferme rozjíždí další akci. Málem z toho byla další ztráta. Nicméně Orel si ten míč jiřící za lajnu stáhl. Snížil na rozdíl 3 bodů, ovšem zápětí je tady rychlá odpověď domácích. 11-6. Teď další body Ane Orela. Přibližují Illyrie na rozdíl 3 bodů. Tady byla hodně složitá pozice, do které se dostal Amin Adamu. Naštěstí hosté po získání míče porušili pravidlo o obrocích a proto zůstává stav 11-8 pro Olomoucko a domácí navíc mají míč ve svém držení. McBrier čeká, až se spolu hráči uvolní. Nakonec vychází střela na Markuse Shavera a ten trefuje další trojku. Faul Davida Škrance. Tak ne. Tak faul zpřicený McBrierovi. Je to první osobní chyba domácí. V průběhu první čtvrtiny také hosté se zatím dopustili jediného faulu. Teď lidi začala 5. minuta. Teď hosté opět využili svoji výškovou převahu. Sergej Mačura. Je na rozdíl 4 bodů. Shaver. Byla to střela s faulem. Následně budou 2 trestné hody. Faulu se dopustil tady Ferme. Markus Shaver, 2 trestné hody. Shaver proměnil jeden trestný hod.
15-10 pro Olomoucko. Všem teď rychlá samostatná akce Luky Kureče. Do 3 bodů. A platí to také po nájezdu Amina Adamova. Na druhé straně byl úspěšný Anej Orel. A je tady první odechový čas. Domácí trenér sáhl k této variantě ve chvíli, kdy začala 6. minuta. A domácí vedou 15-14. Domáci vystřídali, místo Davida Škrance přišel Roger Hemphill a v tuto chvíli má Olomoucko na palubovce kompletní americkou sestavu. Zde zatím dávají prostor základní rotaci. Ota Kureš teď doskočil nepřesnou střelu Hemphilla. Všem je tady útočný doskok. A v zápětí další. Teď ofenzíva Ilirie byla zastavená až faulem. Marko Šejver zastavil útok slovinského výběru. A faul nebyl souzen jako faul při střelbě. Hosté tak budou rozehrávat, nicméně i tak můžou v případě úspěchu jít do vedení. Kureš. Krátká střela, kterou ze vzduchu stáhl Bailey. Opět je u míče. Hemphill porušil pravidlo o kroci. Střídají hosté. Na střídavku přichází Barišič s číslem 44. Odešel Nemanja Štěkič. Ferme umíče. Kureš. Umíče tento šikovný rozehrávač. Tentokrát ovšem přišel umíč. McBrayer. Chelsea pro faul. Rozdor, dva trestné hory. Další domácí střídání, na polubusku přijde Dominik Žák. Střídá Hemphill. Který se na polubovce příliš neohřál a budou střídat také hosté. Na polubovku už se chystá Mark Padien s číslem 6. Ten člověk arénu zná. Před rokem tady byl. Sedm na 14 po trestných hodech. Na polutoku přichází Parien, odchází Luka Kureč.
hráči faulovali. Amin Adamu. Byl faulujícím hráčem. Nedovoleným způsobem zastavil Sergeje Mačuru. Bude házet dva trestné hody. Proměnili pouze jeden trestný hod. Olomoucko tak stále vede 17-15. A další přešlap. Jste v útoku. Těžká přihrávka, která končí v autu. Těch technických chyb na obou stranách je zatím poměrně dost. A znovu. Střídání v domácí sestavě. Lukáš Fešter přichází na polku. Přidal McBriera. Teď bylo pro změnu porušeno pravidlo o krocích na straně slovinského týmu. Poslední čtyři útoky byly přerušeny díky ztrátě kroku nebo vyšlápnutí do autu. Dominik Žák teď neskrotil míč, který chtěl zakroutit do obroučky takovým podběhem. Na polku sestavě přichází Mikuš, odešel Orel a střídají také domácí, přišel Hemphill, odchází Bailey. Verme si rovná své spoluhráče. Nakonec volí dlouhou trojku. A otáčí výsledek. Ilirie vede 18-17 v 8. minutě. Další ztráta domácí sestavy. Máme tady další střídání. Erik Lepač půjde do zápasu. Střídal Dominik Žák. Tentokrát zvolil nájezd a přihrávku, o které se prosadil Mačura. A Ilirie se začíná vzdalovat. Vede o tři body. A platí to také po střele, kterou vyslal Adamu. Naštěstí nepresná střela slovinského týmu. Lukáš Fešter se dostává ke střele, tak nakonec si rozmyslel zakončení. Z toho potupný útok Marku Shaver. Ten najel pod koš. Došel si pro faul. Je úspěšný, že z toho být tříbodová akce. Se střídají, vrací se Kureš, odchází Ferme a Marko Šejber jeden trestný hod.
vyrovnáno. Po tříbodové akci Shavera. Začíná poslední minuta první čtvrtiny. Teď ovšem málo vídaný zkrat Sergeje Mačury. Už byl sám pod košem. Jo, smeč se vykroutila z obroučky. Roger Hemphill může odpovědět. Trefuje za tři body. Time pro hosty. Tak po tajmu můžeme pokračovat. Rozehrávají hosté. Nemůžou ovšem hrát až do konce čtvrtiny. Mohlo by se ještě mohlo dostat míči. Bureš. Madien. Přihrávka na Mačuru. Barišič. Zkusí využít své výškové převahy, to by se mu zřejmě i povedlo, nicméně Mikuč zůstal zbytečně dlouho v bedně, popískané vteřiny, míče Olomoucko a domácí už můžou schovat svůj závěrečný střelecký pokus až na poslední vteřinu první čtvrtiny. Tak Brajeru míče. Všem nesmyslně o něj přišel. Tlačil se do zakončení, přesto, že byl dobře bráněný svým soupeřem. A nakonec bylo Olomoucko rádo, že hosté ještě nevyužili tuto ztrátu a po 10 minutách vedou 23-20. Čtvrtině si musíme přiznat, jsme neviděli úplně optimální výkony na obou stranách, těch ztrát tam bylo opravdu
hodně na obou stranách. Tuším rozmezí 5. a 8. minuty. Těch technických nedostatků bylo více než dost. Domácí udělali za čtvrtinu 6 ztrát. Ilirie přišla v 7 případech dokonce. Vysoce nadprůměrné číslo. Teď už Erik Klepač, střela z koutu, která se odrazila od obroučky. Naštěstí Enfil vybojoval na zemi míč, který už Ilirie neudržela na hrací ploše, a Olomoucko tak bude pokračovat. Je otázka, kolik vteřin bude mít na zakončení. 9 vteřin. McBrayer bude rozehrávat. Který je na polovce s Enfilem, Baileym, Klepačem a Fešterem. Lukáš Fešter. Dlouhá střela. Nepřesné střelecké zakončení předvedl také Padien. A nakonec je z toho faul Erika Klepače. Tak je tady další střídání, přichází Škranc a Šejver, odchází Hemfil a Lukáš Fešter, kapitán Olomoucka. Hosté budou rozehrávat. Další nepřesný střelecký pokus Slovinců z dálky. Domácí s obtížemi v obraně, ale přece vydolovali ten míč. Kránc volí trojku, tentokrát krátká střela, která se odrazila od přední obroučky. Zatím čekáme na první body ve druhé čtvrtině. Teď už jsme se dočkali, Mark Padien. Najel až do koše. Výrazu střelecký účet v dnešním utkání. Na druhé straně Shaver. Ani jeho dalekonosný pokus nepřinesl Olomoucku body. A teď faul Erika Klepače. Který sice zastavil Mikuče, který už byl sám pod košem. Klepač odchází střídat, vrací se Dominik Žák. Barišič bude mít 2 trestné hody. Tak ne, bude se Slovinci budou rozehrávat. Ilirie bude pokračovat v útoku, 17, 7 a Jana zakončený. Barišič teď klíče, 5 Padien. Teď krásně vysílil přihrávku Bailey. Barišič teď nedovoleným způsobem zastavil Markuse Šejvra. Přesná se domácího hrchý break. Šejvr bude rozehrát. Hejlíte do míče. Je na 5 bodech. Nejlépe je na tom z body Markus Šejvr, který natřel 9 bodů. Další nepřesná střela McBrayera. Domáci zatím stále vedou, ale jejich náskok je opravdu minimální. Rozdíl jediného bodu. Hora Lubíče. Barišič. Také on se tlačí pod koš. Nedokázal zakončit přesně. Hosté neuspěli ani po útočném doskoku. David Kránc může konečně zapsat první body Olomoucka ve druhé čtvrtině. Trefuje se z dálky. Olomoucko vede 26-22.
Rychlá odpověď Barišiče, který tentokrát už po košovém souboji uspěl. Zde uspěli také na obrané polovině. A teď faul Davida Škrance. A ne, Orel bude házet dva trestné hody. Je srovnáno. Ve 14. minutě je to 26-26. Už tam zubíče, ten Shaver. Dana Slovincuje, ale tentokrát dobře postavená. Nakonec McBrayer musí ustřílet. Nezvolil dobrou pozici. Na druhé straně neuspěla ani Kurešova střela. Hraje roky rumíče Bailey. Bailey byl zastavený nedovoleným způsobem. Bude házet dva trestné hody. Domácí střídají, vrací se Adamu, odchází McBrayer. Krátký trestný hod, číslo jedna v podání Adria Baileyho. Nerozhodný stav, tak stále trvá. Ještě jedna šestka. Tentokrát už je v pořádku. 27-26 pro Olomoucko. Jay Lirie. Byl Marko Shaver faulovaný, bude házet dva trestné hody, nicméně na to individuální akce po nějakých 7 vteřinách útoku. Zatím na obou stranách vidíme často příliš individuální útok. A individuální snahu o zakončení. Chytrých a pohledných kombinací. Zatím příliš neviděli. Marko Shaver proměnil jeden trestný hod, dostává se na 10 bodů. Olomoucko v 15. minutě prvního poločasu vede 28-26. Tak, brání Kureše. Ten ovšem posunul na Barišiče. Hosté ale neuspěli ani po dalším útočném doskoku. A je tady další přešlap. Je čtvrté vyšlápnutí domácího týmu v průběhu prvního poločasu. Hosté střídají, odchází Barišič, vrací se Štěkič a Ilirie jde do útoku. Barien, který rozehrá Kureš. Orel. A jeho další body, také Orel už je na 10 bodech.
se střídají, vrací se Ferme. Pochází Parien. Marku Shaver. Dva trestné hody. Se 28, 4,5 minuty do konce prvního poločasu. Bude Šumíče. Myslí Hlubláněk. Teď ztrátil míč, ovšem to samé. Předvedli také hráče Olomouce. Nepřesná přihrávka. Baileyho. Kterou Adamu dostal na záda. Budeš. Přehodil obroučku, ale tam už byl nachystaný Mikuč. A je opět vyrovnáno. 30-30. McBrayer. To krátce trefil. Přesně zamýšleným směrem vrací Olomoucku vedení. Ferme bráněný Žákem, Žák se podle názoru rozhodčí dopustil osobní chyby. Posté střídají, vrací se Mačura. Odešel Mikuč. Kudeš rozehrává. Ferme. A krásná kombinace Ilirie, kterou zakončil Sergej Mačura. 32-32. Domácí můžou rychle odpovědět. Shaver Adamu. Bailey. Opět Adamu. Dva chytrá přihrávka. Adamu tam zůstal chvíličku sám. A tento krátký okamžik mu stačilo, aby si srovnal mířidla. Vrátil domácí vedení. Teď v rychlém sledu dobré obranné zákroky na obou stranách. Ten první zařídil McBrayer, ten druhý na straně slovinského týmu Kureš. Olomoucko ale bude pokračovat v útoku. 19 vteřin mají domácí na zakončení. A stačilo to. Stačilo to bohatě. Shaver krásně našel Adria Baileyho. Je to koš s faulem. Vystřídali, odešel Kureš, ten se dopustil třetí osobní chyby, to něj se vrátil a Parien se šestou. Další pokažená přihrávka slovinského týmu, teď svého parťáka nenašel Štěkyč. Že vytvoří teď menší budový polštář. Shaver. Koš faule. Tady Ferme fauloval domácí oporu, která už je na 14 bodech. A tím je to 38-32. Shaver může přidat ještě jeden bodík. Kdyby se domácí určitě hodil. Je to tak. 39-32.
série 7 bodů, kterou nedokázal přerušit ani Ferme střelou z dálky. Na druhé straně hodně nepovedená střela, kterou vyslal Adamu. Dominik Žák ale doskočil a Olomoucko má ještě 3 sekundy na zakončení. Adamu, tentokrát dlouhá střela, která se odrazila o zadní obroučky. Orel si došel pro faul a je to 5. osobní chyba Olomoucka ve druhé čtvrtině, takže to budou 2 trestné hody. Domáci vystřídali, vrátil se Erik Lepač, nahradil McBriera, tam 39-34. Olomouckou v útoku, Adamu zkouší za 3 a tentokrát je úspěšný. Hosté si berou odechový čas. Potom bude pokračovat Ilirie, která prohrává 34-42, rozdíl 8 bodů mezi soupeři. Orel u míče. Ten prožívá povedený zápas, je na 14 bodech. Táhne tým z předměstí Lublaně. Teď málem přidal další 2 body. Nicméně Olomoucko bude mít druhý střelecký pokus tohoto útoku Shaver. Nakonec posunul na Erika Klepače. Jeho nepřesnou střelu doskočil Dominik Žák. První poločas se nám pomaličku chýlí ke konci. Běží nám závěrečné vteřiny. Krátká střela Shavera a nakonec útočný faul. Domácí teď opravdu bojovali na útočném doskoku, ale měli problémy se zakončením a nakonec z toho budou 2 trestné hody pro Ilirii. Tak to je škoda.
Za stavu 42-36 se dal poločas dohrát lépe. Za trestné hody Anej Orel. Ještě vystřídají a je tady závěrečný time pro Olomoucko, protože do konce poločasu ještě je prostor na jednu střelu. 3:01. Při rozehrávce na útočné polovině se dá ještě stihnout. Domácí rozehrávají z vlastní poloviny. Zatím je dlouhá přihrávka, kterou se pokusí Erik Lepač. Všem hosté byli úspěšnější a je to ještě trojka, kterou vyslal Sergej Mačura. Skončila mimo obroučku, máme za sebou první poločas utkání druhého kola Alpe Adria Cupu mezi BK Red Stone Olomoucko a slovinskou Illyrií. Po 20 minutách vedou domácí 42-38, chvílemi se dokonce dostali Hanáci do 8-bodového vedení, závěr poločasu, ale přece jenom trošičku patřil soupeři, ten dokázal snížit, nicméně plus 5 pro Olomoucko. Po krátké pauze budeme pokračovat.
Až teď. Zastupující Vančura zastavuje. Sám doskočil, prošel Dominika Žáka, další nepřesný střelecký pokus, ale tentokrát už. Máme Teď blok Davida Škrance. Domácí jsou v těchto okamžicích opravdu při chuti i pod vlastním košem. A na výsledku je to vidět. V tuto chvíli 65-48. Bailey byl zároveň faulován. Vančura odchází střídat, vrací se Kureš, který ovšem musí být opatrný, protože má na svém kontě 4 osobní chyby. Přesná šestka Baileyho, nicméně stav 65-48. Faul Markuse Shavera, který nedovoleným způsobem zastavil Orela. Markus Shaver odchází střídat.
vrací se Amin Adamu. Který nahradil nejlepšího střelce Olomoucka v dnešním utkání. Barišiš nepřesně do tři body. Další příležitost pro Olomoucko. Bailey z otočky. Už chtěl moc. A po následném souboji budou rozehrávat hosté. V krátké pauze rozhodčí zjišťují, kdo tečoval míč. Míče bude Olomoucko. Trenérská výzva Andyho Hipšera slavila úspěch. Rozehrávat bude Lukáš Fešter. Adamu. Faul. Faul a dva trestné hody. Faul se dopustil Štěkyč. Neproměnil. A neuspěl ani na podruhé. Stav 65-48 trvá. Míčevý Lírie. Bureš. A faul Davida Škrance. Je to teprve třetí osobní chyba Olomoucka ve třetí čtvrtině. Trestné hody z toho ještě nebudou. Ilirie má na zakončení 14 vteřin. Hosté ve třetí čtvrtině často působí až bezradně. Individuální dovednosti mají, nicméně i hra se trošičku rozpadla. Možná je tam ztráta koncentrace. Přesto se dokázali bodově prosadit a Andy Hipšer reaguje odechovým časem.
Tak, po tajmu Olomouckou v útoku, stav 65-50, Lukáš ve šteru míče, Trish Bailey. Našel svého parťáka, kterým byl Amin Adamu pod košem. Ten ovšem z otočky nedokázal zamířit přesně. Bailey ale zapracoval v obraně a prosadil se v zápětí na druhé straně v útoku. Koš s faulem. And one. Hosté střídají. Vrací se Mačura, odchází Orel a na střídačku zamířil také Štěkyč a místo něj je zpět se 14. Mikuč. Adrio Bailey, jeden trestný hod. A střídat budou i domácí. Na střídajce už je připravený Erik Lepač. A poprvé do zápasu půjde také Tomáš Kadlec. Odchází dvojice Škranc Fešter. Tomáš Kadlec se okamžitě zapsal do statistik. 68-50. Něco málo přes 40 vteřin do konce třetí čtvrtiny. Otevřená střela. A doskok Erika Klepače. Domácí se můžou dostat na 20-bodový rozdíl. Ovšem, k tomu se McBrayer nedostal. Rychlý, dynamický nájezd. Obroučka byla proti. A poslední střelu třetí čtvrtiny bude mít soupeř Olomoucka. A udělal to dobře. Po přihrávce Kureče se trefil Mikuč. Třetí čtvrtina nám končí 10 minut před koncem řádné hrací doby. Vede Olomoucko nad Illyrií 68-52.
Máme za sebou necelou první minutu čtvrté čtvrtiny, ve které se Illyrie dokázala přiblížit na 57-68. Domácí reagují střídáním. Vrátí se Dominik Žák a po minutě odchází na střídačku Hemphill, kterému se dnes zatím příliš nedaří. Bailey, dlouhá trojka, domácí hráč byl v časové tísni. A teď útočný faul. Illyrie, po kterém Bailey zůstal na chviličku ležet na palubovce. Snad bude všechno v pořádku. Přišlo mi, že Bailey tam byl včas. Pačura do něj vletěl. Kož pochopitelně neplatí. Třetí osobní chyba na kontě Sergeje Mačury. Olomouckou útoku. McBrayer. Další těžká střela z odskoku, z otočky. A Illyrie se může dostat na jednociferný rozdíl. Nepřesná střela za tři body. Slovinci ale budou pokračovat v útoku. Domácí střídají, odchází Erik Lepač. Vrací se Adamu. Zahrávat bude Ferme. Illyrie ještě nic nebalí. Ferme opět u míče. Kureš. A další příležitost pro slovinský tým po menším nedorozumění dvou domácích hráčů, od kterých se míč po dobré defenzivní práci odrazil do autu. Naprosto otevřená střela pro hostujícího Orela. Olomoucko teď mělo štěstí. Na druhé straně Bailey, Adamu. Porušeno pravidlo o krocích. Ovšem teď domácí v obraně zaspali. Mačura zakončil nepřesnou střelu Fermého. Domácí rázem vedou pouze 68-59. Až teď odpovídá Bailey. McBrayer teď fauloval pod vlastním košem. Je to jeho třetí osobní chyba. Illyrie bude rozehrávat.
Teď skvělá obraná práce Baileyho. Čistý blok. Teď nám trošičku hra ztratila tempo. Množí se fauly. Soupeři si nic nedarují. Slovenský tým ještě se nevzdal naděje na obrat. Marku Šejver porušil pravidlo o krocích. Domácí hráči ovšem Slovincům zatím ve čtvrté čtvrtině trošičku pomáhají, protože několikrát zbytečně přišli o míč. Také díky tomu se soupeř podobě trošičku přiblížil. Ve 34. minutě Olomoucko vede 70-59. Naštěstí teď Ferme nenašel svého spoluhráče, je z toho další ztráta. Illyrie už je na 22 ztráta. Tak tady tím číslem se snad zápas ani nedá vyhrát. A další kroky domácích hráčů, tentokrát se providěl Bailey. To Adrio Bailey napravil dobrou prací pod vlastním košem, nedovolil Illyrii opakovanou střelu. 6 minut do konce čtvrté čtvrtiny. Shaver Bailey. Adamu. Opět Shaver. McBrayer. A čas se krátí. Adamu to ale stihne. Současně s klaxonem zakončil svůj nájezd pod koš. Stav 72-59. Tady ty body domácí potřebovali, na druhé straně Ferme. Trojka, která znamená, že se Illyrie dostává na rozdíl 10 bodů. Adamu tentokrát z dálky. Rázem je na 11 bodech, 5 bodů v řadě. A Adamu je dvojciferný. Ten nájezd Kureše, koš s faulem. Je to 10. Bailey. Adamu. Vyhodil ven na Baileyho. A trojka. Domácího snajpera, který se dostává na 20 bodů. Domácí už mají 4 dvouciferné střelce. Bailey, Adamu, McBrayer a Marku Shaver. Ferme z obrovské dálky. Jeho nepřesnou střelu doskočil Mačura. Myslím, že je na rozdíl 11 bodů. Bailey, Shaver, Shaver. Si hledá palebnou pozici, protože bude muset střílet. Rozhýbal si Luku Kureče.
pak zamířil nejlépe, jak to šlo. Na druhé straně Orel kontruje svým 27. bodem v utkání. S tímto hráčem si Olomoucko poradit nedokázalo. Na druhé straně Orel se ukázal také v horším světle, nedovoleným způsobem si počínal při souboji s Aminem Adamuem. Budou z toho dva trestné hody. Stav 81-69. Tak, po trestných hodech stav 82-69, 3 minuty a 15 vteřin do konce čtvrté čtvrtiny. No a hosté si berou oddechový čas. Utkání nám pokračuje Kure Žumíče, raněný Dominikem Žákem. Porušil pravidlo o krocích, stav 83-69, něco málo přes 3 minuty do konce čtvrté čtvrtiny. S domácím týmem to zatím vypadá celkem nadějně. Shaver, McBrayer. Opět Shaver. Olomoucko teď nemusí nikam spěchat. Bailey nebyl v optimální pozici. A při návratu do obrany si pomohl nedovoleným zákrokem. Budou z toho dva trestné hody. Hosté střídají. Odchází Ferme. Vrátil se Padjen. Mladá naděje slovinského týmu, 17letý hráč. Jsou to pro něj cenné zkušenosti. Orel proměnil jeden trestný hod, dostává se na 28 bodů. Illyrie prohrává 70-83. McBrayer si teď rozmyslel střelu. Teď už ale bude muset pálit. Nebyla to povedená střela, stejně tak se nevydařila ani závěrečná zoufalá snaha Dominika Žáka. Na druhé straně ovšem neuspěli ani hosté, sice to bylo díky faulu. Čekič bude házet dva trestné hody. Pavlo se dopustil McBrayer, jeho čtvrtá osobní chyba.
83-72 ve chvíli, kdy začaly ubíhat poslední dvě minuty řádné hrací doby. Olomoucko v Alpe Adria Cupu míří za vítězstvím, ovšem teď si to hráči BK Redstone trošičku sami komplikují, protože udělali zbytečnou chybu v útoku. Hosté se přiblížili na rozdíl 9 bodů. McBrayer, Bailey, Dominik Žák a Dominika vysvobodil faul hostujícího Padiena. Dva trestné hory pro domácího hráče. V chvíli, kdy Olomoucku téměř vypršel čas na zakončení. Žák trefil oba dva trestné hody. Olomoucko vede o 11. Míčeho stojící Padien. Už Orel. Nepřesný střelecký pokus, který doskočil Bailey. A domácí v tuto chvíli už budou šetřit čas. Začala poslední minuta utkání. Stav 85-74. Brajer půjde do nájezdu, ne, tak je z toho ztráta. Nepřesná přihrávka na Dominika Žáka. Necelých 45 vteřin před koncem. Teď zablokovaná střela. Kureče, Bailey zapisuje další blok. The Shaver neuspěl s individuální akcí a ještě jedna ztráta pro slovinský tým. A domácí si berou ještě time. Když už je z největší pravděpodobností rozhodnuto. Tak, vracíme se na samotný závěr zápasu BK Redstone Olomoucko Ilírie. V závěru utkání jsou u míče hosté. Ještě jedna ztráta pro Ilírii a v zápětí také ztráta na druhé straně, protože Marko Šejvr vyšlápl a bude z toho nakonec ještě jeden oddechový čas. Oba dva trenéři oddechových času využili, jak to jen šlo v průběhu dnešního zápasu. Na konci mají na to právo.
vítězí, už je ale rozhodnuto. Odechový čas je za námi, dokonce 5 vteřin a 6 desetin, stav 85-74. Slovinská Ilirie ještě bude mít v Alpe Adria Cupu možnost závěrečného střeleckého pokusu. A závěrečné slovo má Anej Orel, který je nejlepším střelcem dnešního zápasu. Nastřádal 32 bodů, ani jeho skvělý výkon, ale Ilirii na úspěch nestačil. Máme za sebou zápas Alpe Adria Cupu pro domácí BK Restaurant Olomoucko. Šlo o druhé vystoupení v této soutěži. V novém ročníku Hanáci zapisují své první vítězství. Ilirii porazili 85-76, když o vítězství rozhodli především kvalitním výkonem na obou stranách palubovky ve třetí čtvrtině. Ano, a v té závěrečné už si svůj náskok pohlídali. Z Olomouce je to vše. Těším se na slyšenou někdy příště. Nejlépe už v sobotu, kdy Olomoucko v rámci kooperativa NVL přivítají skvěle hrajícího nováčka z Písku. Zatím se mějte hezky.